Petře, ty jsi se dneska na vlastní kůži přesvědčil, že hokej je tvrdý sport. Jak jsi přišel k tomu zranění? Tak hokej je tvrdá hra, není to pro žádný slečinky. A v první třetině jsme hráli s Kubou Trefným jeden na jednoho, on vystřelil, no a jak vystřelil, samozřejmě protáhl tu hokejku a trefil mě takhle pod nos, začala mě tec krev, no tak to je hokej, no, se nedá dělat. Jak moc velký nezvyk byl ten návrat, řekněme, do žákovských let s košíkem? Tak byl to velký nezvyk. A když máš to plexi, tak samozřejmě vidíš víc. Když máš tu mřížku, tak máš samozřejmě ty čtverečky a máš tam tu mřížku, tak je to samozřejmě trošku těžší, ale nějak jsem se s tím popasoval. No. Zvykal jsi si nějakou chvilku? Tak zvykal, no, tak je to něco jiného, no, ale důležitá je dneska výhra. Ukázali jsme, že máme svou kvalitu a musíme pracovat dál. Jak vznikla výměna dresu s Filipem Suchým? No, upřímně, já jsem šel do kabiny a někdo mi řekl, že mám krev na drese, tak jsem ho musel změnit, tak jsem si tam vzal, co tam bylo. Velikostně, což byl dres Filipa Suchýho, který nedohrál. Moc dresu tam už nemáme, takže jsem si vzal, co mě bylo, tak akorát a dohrál jsem to s tím. Jaký byl zápas krání? Z hlediště to vypadalo, že to bylo hodně takové tvrdé, vyhrocené. No, tak bylo to něco podobného, jak s Litoměřicema. Bude to v sezóně s něma takový prostě. Budou se nás snažit rozladit, budou se snažit dohrávat, protože ví, že asi nic jiného na nás platit nebude, než tohle. Myslím si, že kvalitativně jsme na tom určitě líp, což se prokázalo a doufám, že to přinesem do dalších zápasů. Je velká vzpruha pro další přípravu a i před základní částí, že právě soupeře z šance ligy jste zatím vždycky porazili? Určitě, je to porovnání, samozřejmě nejsou to úplně týmy ty top, jak budou třeba Budějovice, Vsetín a podobně. Samozřejmě na druhou stranu, když jsme hráli s Rusákama z KHL, tak pro nás to taky byla velká zkušenost pro kluky, že jo. Když se prohrálo, ale to vůbec nevadí, dokázali jsme se s nima občas vyrovnat a samozřejmě ukázali svou kvalitu, ale taky je potřeba v těch přípravách hrát právě tady s těma papírově slabšíma a zastřílet si trošku. Jak moc povzbudí ta první nula v přípravě v defenzivě? Tak určitě to povzbudí hodně. Samozřejmě dostávali jsme hodně gólů. Bylo to tím, že jsme hráli s lepšíma soupeřema. Teď přišel soupeř z naší ligy. Dokázali jsme, že tu obranu máme dobrou. Samozřejmě je určitě ještě na čem pracovat a musím pochválit i gólmany. Jak se vůbec seběhlo, že jsi tady u nás v Chomutově? Tak bylo to hodně rychlý. Já jsem byl s Chomutovem v kontaktu až v podstatě v červenci, protože jak jsem se dozvěděl o konci v Karlových Varech, tak jsem hledal nějaký extraligový angažmá, což nedopadlo. Tak jsem se zaměřil na zahraničí a pro nás, pro Čechy, je to fakt těžké se tam dostat. Byl tam nějaký zájem ze severské země, pak to nakonec nedopadlo. Tak se ozval právě Chomutov, tak hned jsem si začal zjišťovat informace, jaký to tady bude, nový majitele, je to takový restart pro nás, pro všechny, co tady jsme, a věříme, že to bude fungovat. Hrálo v tvém rozhodování nějakou roli, že tvůj dědeček tady v klubu už působil dvě sezóny? No, já když jsem mu to řekl, tak jsem mu řekl, jo, vrací se na moje místo, kde jsem hrál. A já jsem upřímně nevěděl, on až mě to řekl, takže pro ně je to takový zvláštní, že tady hrál, teď tady hraju já, tak doufám, že se přijede podívat. Už jste stihli nějakým způsobem zazpomínat na jeho kariéru tady u nás v Chomutově? No, upřímně ani ne, no, jsme se bavili, že tady byl, já nevím, jestli dva roky, tak jsme se bavili jenom krátce, nic dlouhého.